Dál. Dobrý den, pane učiteli. Dobré, jsme tady. Vlastně, víte, co se stalo? Víme. Víme to. Potřebuju, abyste sehnali zbytek MI4. Máme tady speciální projekt a potřebujeme ty nejlepší. Tak my pro ně jdeme teda. Dobře. Nasledujeme. Čau, Kubo. Čau. Čau. Věřím, že jsi šel, co se stalo. Potřebujeme to vědět. Jasný, chlapi. Proto má pistola. Pro vědělo speciální výbušní hodně. Díky moc. Ukazuje čas, to je super. A co ty žvejkačky? Ty jsou taky výbušní? Ne, ty jsou moje, já by mě nesmrděl zuby. Tak snad fungujou. A co vy, chlapci? Čau, kluci. Čau. Čau. Ale jo, docela dobrý. Není to špatný. Vyučený inženýři. Tak my se vám ozvem, kdybychom něco potřebovali. Jasně. Zatím. Tak čau. Díky, Kubo, čau. Čau. Všichni víte, proč jste tady. Jste nejlepší ve svém oboru. Země vás potřebuje. Každý, kdo tuto akci přežije, získá svobodu. Jdete do toho? Co si děláš, prdel? Nehodíš to? Jo. Ah!